Ja som v Brne bol naposledy v novembri. Som si všetci povedal, že ja do Brna už v živote nejde. Takže Brno je pre mňa zapoviezené miesto. Ale som sa tu nejak zavítal, proste som si povedal, že to vydržím. Čau, ja som Radvar. Zdravím, tady Kuba Gabriel. Čau, ja som Jirka Kužel. Takže ja som Meťu. Nacházíme sa v Bohunickým skateparku v Brne. Na čtvrtý zastávce Divine s kúčou poháru. Hezky nám vysvetlo sluníčko. Ráno to vôbec dobre nevypadalo, aj sa to muselo vlastne posunúť o hodinu. Poďme na rozhovory. V tomto skateparku som prvýkrát a som milo prekvapený, pretože je to jeden z mála skateparkov, ktorý vyzerá naživo lepšie než na fotkách. Skatepark vypadá hezky, máme tady funbox, což napríklad v Českých Budějovicích nebylo. Máme tady hezky streetovou sekci, máme tady víc parkovou sekci, je tady hodně rádiusů, raily, je tady vlastně všechno, takže myslím, že kluci určitě vymyslí něco hezkýho na tom. Tenhle ten skatepark se mi nejvíc líbí v tom, že je to kombinace plazy a zároveň i takového parkového parku. Nachází se tady prostě většina věcí. Tak na skateparku asi se mi líbí, že to má docela i jako flow, dá se tady vymyslet určitě skvělá jízda. Je to prostě šumak, ale jede to. Já bych si tady představoval nějaký inverty, turndowny, nějaký OG tričky. Myslím, že určitě nějaký double overheady by mohly padnout. Napadá ma táto stěna, kterou doufám, že tam potom strihneš, alebo to rovnou ukážeš. Já si na tom chcem dát aspoň wallride, ale keby někdo dal něco na ty tyčky, že by tam dal aspoň nějaký stol alebo fitičko, tak to by myslím, že bylo za veľa bodov, lebo to by bylo asi jeden z mála. Lebo je to fakt jako celkom o hubu. Jak určitě za mnou vidíte, je tam wallride a na něm je coping, tak bych chtěl vidět nějaký trik na tom copingu. To by bylo asi nejoriginálnější tady ze všech těch jíst. Určitě bych chtěl, aby tady padl třeba nějaký flipin, protože je to trik, který málo kdy vidím, kromě pěti částky. Dál bych chtěl, aby tady určitě padl nějaký double overhead, což jako 100% padne. Těším se třeba i na jízdu Alexe Sirovátka, protože ten zrovna s takovýmhle skateparkama nemá úplně nejlepší zkušenosti, tak jsem zvědavý, co on tady předvede. Brno, hlavné město Moravy, ty vole, čo viacej si prijať, sklípky a také věci, skateparky a také věci. Dúfam, že to hlavne chalani užijú a zabavte sa. My sa dúfam, že zabavíme tiež. Máme to všetko nachystané, teraz už si to len ideme užiť. Dúfam, že bude závod super, že sa nikomu hlavne nic nestane, ale to asi uvidíme až na konci, takže sa s vám zatím loučím. Zdar. Ešte by som chcel dodať, že na rozdiel od Českých Budějovic v Brne je super parkovacia politika. Proste nemusím tu za nič platiť, je to úplne top. Tohle by bylo asi z rozhovoru všechno. Poďme sa vrhnúť na závody.